Spolekal jsem vás. Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnes jsem si našel nádherné místo na své vyprávění a chci vám toho dnes hodně, hodně povyprávět o oblečení na zimu, které se hodně liší. Já to nejprve řeknu tak jako všeobecně mezi bushcraftem a turistikou nebo prostě outdoorem. Ale ten bushcraft se tam trošku vyjímá, je tam trošku jiný a právě i ta turistika je opravdu jiná a to oblečení je celkově jakoby jiného pojetí. Všechno, o čem chci dneska mluvit, je tady rozloženo a můžu o tom začít povídat. Ale důležité je, aby jsem vám právě na začátku řekl, že v oblečení, ve kterém mě právě teď momentálně vidíte, mě můžete třeba potkat na Lysé hoře, nebo možná dokonce třeba i v létě, třeba v nějakém teplém počasí, ale to tam nebudu mít ještě další jiné věci na sobě samozřejmě. Ale některé součástky budu mít třeba i v létě, protože tady tohle to jsou lehoučké, odlehčené kalhoty, které se dají použít v létě i právě třeba tady v tomto počasí, pokud se pod ně trošku podvliknu, ale dneska není nějaká extrémní teplota, dneska je asi 1 stupeň nad nulou, nebo možná spíš pod nulou bych řekl, protože je to trošičku křupe, takže je kolem prostě nuly. Začátek je důležité říct, že všechno to, co tady vidíte, ty věci jsou opravdu moje a koupil jsem si je za vlastní peníze a myslím si, že oblečení jsou spousty nějakých niancí, které lidi využívají a které prostě mají rádi, ale toto je můj nějaký takový souhrn, samozřejmě ještě necelý dokonce, oblečení, které vlastním já. Čili tohle to jsou moje vlastní názory, nemusí se samozřejmě hodit každému. Teď nechci samozřejmě to říct špatně, aby to vyznělo, ale třeba například jakoby takový trampy, kteří nosí stále ještě vojenské oblečení, čili maskáče jako takové, tak tam já skutečně do tohohle toho nezasahuju a vůbec tohleto oblečení za prvého moc nemám rád a za druhé si myslím, že asi pro mě nemá nějaké velké využití jako takové. Čili prostě v nějakých vojenských přebicích jako takových, nebo i současných, třeba nějakých lepších, třeba maskáčích prostě nechodím a nějak mě to nebere. Tím samozřejmě si nemyslím, že by to oblečení bylo špatné a ani tím nechci nic samozřejmě říct nějakého, že byste si to nemohli pořizovat. Opravdu jsou to specifické části vybavení. Další věc, kterou musím dopředu říci, je to, že výběr oblečení se u mě většinou řídí tím, jakou aktivitu budu vyvíjet. Pokud budu chodit rychle, čili prostě nebo budu vycházet na Lysou, jako momentálně jsem teď oblečený, čili to oblečení je poměrně lehoučké, je takové hodně savé a hodně právě prodyšné to oblečení. Jediná právě důležitá součástka, která je malinko neprodyšná, možná je tady tahle ta šustka, kterou vidíte na mě, neboli větrovka.
Tu už mám třetí dokonce, protože jí mám hodně rád. Je to firma Warmpis a myslím si, že to je velice důležitá součást vybavení právě větrovka. Tu mám potom i v té části bushcraftu jako takové a teď se chci věnovat právě této větrovce. Je to perfektní v tom, že je naprosto lehoučka, váží nějakých 150 gramů možná nebo tak nějak. A důležité je, že opravdu, ale opravdu neprofoukne. Důležité taky je jí zpočátku seprat a ona potom dostane takové lepší prodyšné vlastnosti. Horší samozřejmě jsou ty vlastnosti, které získá následně tím sepráním, co se týče nepromokavosti. Na začátku ta větrovka byla opatřena nějakým takovým tím DVR postříkem nebo prostě tím byla ošetřena. Prostě to se zapraví do té látky nějaká prostě chemická látka, která pak pomáhá odpuzovat tu vodu. Do toho se nechci teď zamotávat. A v tom je právě to dobré. Ale pro mě je lepší ta prodyšnost, jak to vždycky říkám. Takže aktivita. Aktivita, při které se potím, musí mít věci, které odvádějí pot. A to je důležité právě při výstupu na tu Lysou horu. Takže větrovka. A pod větrovkou hned následuje další věc. A to je mikina. Ta samozřejmě při tom výstupu směrem nahoru není nějak důležitá, protože já tam dokonce chodím právě v nějakém lehoučkém tričku a třeba právě tady v té větrovce. Ale důležité je to, že ta mikina je z materiálu overstretch, který já teda mám opravdu rád. Je to strašlivě, strašlivě pohyblivé. Stejně jako kalhoty, právě říkám od toho Dynafitu, jsou naprosto pružné, takže mi dovolují krásně zdvíhat nohu a můžu prostě opravdu jakoby jít do kopce nebo jít rychleji. A to je to, co na tom oceňuju právě na tady těchhle z těch syntetických materiálech. Většinou to jsou polypropyleny nebo nějaké polyestery nebo takové nějaké materiály, ono se to stále jako kdyby stejně opakuje, takže opravdu je to celkem jedno, ale důležité, aby tam byly ty vlastnosti, nějaké kolmaxy a další takové. A to prostě není důležité. Důležité je, že máte věc, která odvádí pot od těla. Pořád to budu teď opakovat asi, takže chci tady možná jenom ukázat, že prostě opravdu ty kalhoty jsou úplně skvělé, jo, takže úplně prostě krásně se v tom dá pohybovat a to je důležité. I ta mikina je strečová, takže i tady mi to umožňuje se prostě perfektně v tom pohybovat. Super, prostě super věci, parádní, na pohyb. Když pak právě po té aktivitě, kterou jsem vydal tím výstupem na tu Lysou horu, vystoupím na vrchol, tak právě nastávají takové ty drtiče mrazu. Tady mám takovou odlehčenou lehoučkou peřovku, takže prostě na sebe oblékám peřovku. Mnohdy ji mám právě i při sestupu, ale daleko výhodnější třeba pro ten sestup je ještě tady takový jeden opravdu skvělý materiál a mám z toho vestu a dokonce uvažuji, že bych si z tohoto materiálu pořídil ještě i nějakou lehoučkou bundu, protože je to Polartec Alpha, který momentálně je takový zvláštní docela materiál, který je velice dobře schopen odvádět pot, mimo jiné samozřejmě, a velice dobře ho někam předává dál, ale mimo jiné je i výrazně teplý ten materiál. Takže opravdu vám dá pocit sucha a navíc ještě té dobré hřejivosti. Ten materiál je tenoučký, ono to na pohled vypadá, že to jakoby za moc nestojí, je to dokonce i takové řídké, ten materiál, ale opravdu musím říct, že jsem s tím velice, ale velice spokojený s tou Alfou. Je to taková jednoduchá vesta, která se právě hodí na takovéto rychlé zateplení. Její výhoda je, že je velice lehoučka. A co mám opravdu rád, taky mimo jiné, tak to jsou takové ty stojáčky všelijaké. Protože mi to krásně zateplí potom i ten krk. Jako další věc, o které se tady docela rád zmíním, je klasický Polartec. Ten už je trošinku ještě jiný, to je myslím ten Polartec Pro, tady tohleto. Nebo Thermo, nebo takový nějaký. Ale
šijou se z toho všelijaké takové bundy. Dneska už ho moc nesežene, ten materiál už trošičku jako kdyby zastaral, ale přesto já si těchhle z těch mám ještě jednu takovou prastarou, tu už bych tu nerad ukazoval, ale pořád ji nosím a střídám ji tady s touhletou, protože tam ta je už trošku ta, co mám tak, že taková opravdu zpostnatěla docela hodně. Tahle tam má takovou lepší povrchovou úpravu, tak i proto mi dobře a dlouho vydržela. A zevnitř je tady vidět, že ta látka, která je tady udělána, tak je opravdu taková jakoby skoro vlněná to vypadá. Ale samozřejmě to vlna není, je to nějaký polyester, takže je to umělé. Takže opravdu, ale to už je tak na hranici právě, že si to sebou vezmu i sem, i tam, i na ten jakoby bushcraft. Dneska to slovo budu vyslovovat. Protože je to opravdu velice teplá a skvělá záležitost. Ještě se vrátím právě k tomu, jak vypadají ty materiály, takže právě tady je ten Polartec jako takový. Je to stejná značka, stejná firma a tady je právě ta Alfa. A ta Alfa je opravdu taková odlehčená. Teď bych měl něco říct úplně o té spodní vrstvě, co mám přímo na těle. Docela často a dlouho jsem využíval třeba mojru jako takovou, je to výborné, mám tady třeba na ukázku nějaké klasické, ale to opravdu to klasické triko, které ne, to už je to novější, ještě bylo kdysi takové brutálnější, takové ostřejší, ty vlákna to mělo, to oni pak přestali vyrábět, ale daleko lépe fungovalo než ta nová mojra. Tady mám na sobě triko, které je od nějakého Progresu, ale více se to právě podobá té staré mojře, takže to triko nosím docela rád teď v poslední době, protože už v poslední době dlouhodobě a skutečně ten pot odvádí docela dobře. Ale pozor, když si ho pořídíte, tak ono je takové, zdá se vám zpočátku takové neprodyšné. Taky bylo dobré ho mírně seprat a počkat na to, až se ty vlastnosti jako kdyby vylepší. Takže toto je jakoby nejvíc materiál, který mám na těle. A právě ten má ten pot dostávat se mě někam do dalších a dalších vrstev. Zpátky jsem se malinko přioblekl, abych tady zbytečně neprochladl. Ještě tady mám Gore-Texovou bundu, kterou bych vám chtěl ukázat. Takže jako pořídil jsem si kdysi, už je to docela dávno, Gore-Texovou bundu, ale musím říct, že chtěl jsem hlavně, aby byla lehoučka. V té době byl takový ten 2,5 vrstvy materiál nebo 2 vrstvy materiál. Teď přesně vám to neřeknu, jak to přesně bylo. Je to takový s tím grafitovým vnitřním, s tou vnitřní grafitovou vrstvou nějakou, jako takovou. Je to taky od One Piece. Ona mi neseděla ta bunda jak vlastnostma, tak mi opravdu neseděla ani trošičku střihem. Ona byla možná na mě malá, nebo moc mi neseděla teda ta bunda. Jo? Bylo mi v té chvíli doporučeno, že bych si neměl kupovat moc velkou bundu a to byla taky docela chyba. Aby tam nevznikaly ty kapsy toho vzduchu, který by se mohl nějakým způsobem zapařit a tak dále, ale pořád mě to láká, jako možná si pořídit ještě nějakou jinou Gore-Texovou bundu, právě třeba pro takové ty vlhké dny, kdy prší opravdu a tak, abych tu bundu mohl někdy jako kdyby využít, protože ten pohyb pak je jako kdyby opravdu pohodlnější asi než v nějaké pláštěnce nebo ponču. Ale já se v tom brutálně, ale brutálně potím, čili pak je úplně jedno, jestli jsem mokrý ze zhora nebo zevnitř. Navíc když prší, tak ta bunda je schopná od spodu navzlínat spoustu vlhkosti. To mě taky teda docela dožralo, jako kdybych řekl. Čili jsem byl třeba skoro až po prsa mokrý jenom proto, že ta bunda zevnitř začala vzlínat tu vlhkost. Jo, to se samozřejmě dělo i okolo rukávu, takže jako prostě pro mě tenhle ten Gore-Tex prostě ne. Gore-Tex Paklaj, teď jsem si vzpomněl na ten název. To byl ten první původní paklaj. Je to dobře zbalitelné ta bunda oproti jiným Gore-Texovým bundám a já ji mám málo používanou, takže nedostal jsem se nikdy k tomu, aby se mi ta bunda nějak zalíbila. Jako další věc, právě úplný opak, tady zase k té bundě, mám tady bundu vlastní výroby, která má být opravdu jak prodyšná,
tak prostě nepromokává. To se mi kdysi podařila sehnat látka od firmy Gema, která, nebo stejná látka, ze které oni šili stany. Byla to látka, která je jakože z části nepromokává, protože je velice hustě šitá. Tu vlastnost už samozřejmě tím praním dlouhodobým, kterým jsem to prostě měl, tak to ztratilo, tu nepromokavost. Ale pro mě je důležité, že velice dobře funguje jako větrovka. Takže to už je tak na hranici právě toho, teď se dostáváme skoro k tomu bushcraftu jako takovému. Tuhle tu bundu mám opravdu rád a nosím ji docela často. Pak tady mám ještě jedny kalhoty, které jsou tak opravdu na půl cesty mezi právě těmito kalhotami, které jsou lehoučky. Oni jsou trošičku těžší. Je to značka Klimatek. A mám je opravdu rád, protože taky oni jsou perfektně strečové, ty kalhoty, ve všech směrech to krásně pruží. A jsou mírně takové teplejší, takže já se pod ně jako kdyby nemusím podvlíkat a na takové ty podzimní a jarní dny jsou ty kalhoty už naprosto dokonale. A chci jenom říct, že pokud byste se mě ptali, tak už je neseženete ty kalhoty. Já jsem si je chtěl koupit ještě jedny do zásoby, ale prostě nejsou, protože to stálo asi 300, čili skoro desetinu toho, co jsou tady tyhle ty kalhoty, které mám na sobě, bohužel od Dynafitu. Takže ta cena může být někdy jako zavadějící, moc víc vám to někdy ani tak nepřinese, jako kdyby. Jo, ale tím nechci zatratit ani jednu, ani druhou cestu. Jak už jsem říkal, na sobě mám mojrové spodky momentálně, takové ty klasické, ty staré modré, což se nejvíce podobá tady tomuhle tomu, opravdu, anebo právě ještě tomu, co jsem ukazoval. A jak chci říct, že ta mojra je opravdu dokonalá. Ale třeba teď se mi podařilo koupit takové skvělé triko. To je, myslím, značka Progress. A taky docela dobře funguje, takže to byla otázka, já nevím, 300, taky tak nějak to stálo prostě. Zrovna to bylo v akci, tak jsem si to pořídil. Funguje docela dobře a je takové mírně hřejivější, čili tohle to už není do letního období, ale právě takové třeba, když jdu na tu Lysou a dám si to čistě jenom pod tu větrovku, tak to funguje docela perfektně. A tím bych už se pomalu přesunul právě do toho bushcraftu a začnu se pomalinku převlékat a začnu se měnit právě v toho bushcraftiaka. Ale vy to možná ani nepoznáte, protože u mě ty barvy právě toho oblečení jsou pořád jako kdyby stejné. Prostě já nenosím nějaké červené, žluté, i když jsem měl žlutou větrovku právě tu od toho Vampisu, jak jsem ukazoval, ta se mi strašně líbila, protože jsem ji vozil na kolo, tam je třeba mít nějaké výrazné věci a pak jsem ji samozřejmě nosil i nahory. Takže ty barvy jsou u mě jakoby pořád podobné, stejné, takže možná, že neuvidíte žádný velký rozdíl, ale hlavní rozdíl je tam právě v tom materiálu. Teď se přesuneme spíš do té bushcraft zóny a tam už je důležitější, že ten pohyb nebývá tak intenzivní, a docela často se někde posedává, možná polehává na mezi třeba někde a tak dále. Takže je třeba se daleko lépe zateplit a už není tak důležité, aby ten pot tak rychle z nás odcházel ven. Tak a je tady změna v pojetí kompletní právě toho, co si na sebe oblékám v zimním období. Momentálně mám na sobě spodky z merino vlny a dá se říct natělník nebo triko právě z vlny merino. Je to takový naprosto skvělý materiál, který lépe hřeje o něco než ten materiál umělý. Daleko hůř odvádí pot. Čili tam bych to skoro srovnal s bavlnou, ale je to opravdu takové, že mírně se dá říct, že hřeje. Ale nevěřte tomu, že když máte na sobě něco mokrého, že vás to skutečně bude hřát. To není pravda, to jsou jenom takové reklamní žvásty. Jenom máte takový možná lepší pocit, že to nestudí tak, jak ta bavlna rozhodně. Ale nepřejte si být v mokrém vlněném nebo merino
vlněném tričku být někde mokrý, třeba já nevím, v minus 5, 6, 10 třeba stupních, to by vás samozřejmě nezachránilo. O čem jsem zapomněl mluvit, tak to jsou asi trenýrky. Ty používám v létě, v zimě, na rychlejší aktivitu i na pomalejší aktivitu, na potivější aktivitu i na takovou nějakou, kde se tolik nepotím, tak používám opravdu merino vlnu. A tady bych se právě trošku zastavil u toho, že opravdu tady mi to funguje, ten jejich takový ten reklamní shot v tom, nebo takový ten reklamní záměr, že to prádlo daleko lépe odolává nějakým bakteriím. Dokonce jsem to zkoušel nějakou dobu záměrně neprát a myslím si, že není to zrovna hygienické, ale vyzkoušel jsem si to a můžu říct, že skutečně je to v tomhletom ohledu ta merino vlna skutečně funguje. Takže beru to tak, že mám prostě něco, co mám přímo na těle, v částech třeba, které možná by, tím myslím teda ty trenky teď, v částech, které by si zasloužily právě nejčastější praní samozřejmě, ale zrovna tam si myslím, že je to právě na tohle to je to naprosto skvělé. Čili prostě opravdu tam to nerozděluju, merino prostě trenky jsou super. Žádná bavlna, prostě žádný Colmax nebo žádná Moira, nic se tomu opravdu nevyrovná. Merino je tam skvělé. Asi jste si všimli, že už jsem si vyměnil kalhoty. Mám na sobě kalhoty od Fialu nebo od značky Fialreve, ale není to úplně podstatné. Je to nějaká směs bavlny, tam samozřejmě už ta bavlna tak trošku být, jako kdyby může. Ale ona je v kombinaci právě s nějakým polyesterem a v nějakých 35 na 75, takže si myslím, že tam to tak úplně jakoby ta bavlna nevadí, protože vy se do toho tolik nepotíte, samozřejmě taky se mi to podařilo propotit a není to nic příjemného, ale nevadí to tolik. Bohužel volnost pohybu už není taková, už cítím, že všechno to táhne, když se chci prostě v tom ohnout nebo prostě udělat nějaký třeba jako kdyby delší krok, tak to už samozřejmě není to právě ořechové pro výstup třeba na smrk. Takže tam ne, ale na takové to okolo ohniště, jenom příchod do nějakého tábora, tak to je přesně to, na co ty kalhoty jsou. A výborné je to, že oni se u toho ohně tolik nepropálí, i když třeba bundu už mám na nějakých místech propálenou. A nyní už na řadu přichází jeden velký super drtič mrazu, který má své výhody a nevýhody, takže výhody jsou ty, že to docela dobře hřeje, není to samozřejmě tak nějaké jako skvělá nějaká peřovka, ale musím říct, že opravdu to funguje, dobře to odvádí ten pot, samozřejmě to nestudí, tady to trošičku lépe funguje, protože tahle ta vlna je taková ta brutální, taková ta kousavá vlna. Spoustě lidem by to asi vadilo, ale já jsem se s tím nějak zrovnal, pokud si pod to něco malinko dáte, třeba další vlněnou součástku, jako je tady toto merino, které mě osobně teda nekouše, i když jsou nějaké měkčí povahy, které kouše i ta vlna merina. Takže další část výbavy, brutal sweater, tepelný drtič. Už si ho z radosti na sebe dám. Ten svetr má jednu skvělou vlastnost, že když si ho koupíte, tak on se vám zdá takový nepohyblivý, se vám zdá, jo? Že je, jako kdyby někde vás třeba táhne, nebo mě to třeba táhlo kolem krku, mírně byl takový úzký kolem krku. Ale postupem toho času, když vy ho nosíte, tak ten svetr se vám jakoby velikostně přizpůsobí. Takže není třeba si potom brát nějak, nebo mít nějak strach z toho, že třeba vás to bude tisnit kolem krku, takže se on začne tak přizpůsobovat. I tady prostě on se mi trošičku tady tak jakoby zvětšil, možná se trošičku i vytáhal ten svetr, ale je opravdu výborný. Jeho velká nevýhoda je, a tím teď začnu, opravdu největší nevýhoda tohoto vlněného svetru je jeho váha. Taky je to neskladnost, prostě vy ho, ten svetr nezbalíte do batohu, zabere vám to obrovskou část batohu a nedá se to vůbec zmačkat. Čili ono to je perfektní tepelný drtič, protože hned pociťuju jakési takové to přírodní teplíčko, které mi to dává, ale nevím, no prostě, když si ho mám někdy vzít do batohu a už tam mám spoustu nějakého vybavení, tak si to přece jenom trošičku rozmyslím, jestli si ho vzít nebo nevzít. Takže
je to třeba zvážit, jestli jste ochotni nosit nějakou takovou docela těžkou část vybavení. Ale jak říkám, u toho bushcraftu je to taková trošku záležitost zvláštní, takže tam jsme takový pomalí, rozvážní, klidní většinou a nepotřebujeme zdolávat nějaké kilometry, čili třeba ten batoh neponeseme tak daleko, takže u ohýnku se nám takový svetr bude perfektně hodit, protože další z vlastností dobrých je i to, že ten svetr je potom, dá se říct, ne že se nedá propálit, ale ta vlna, ona se tak jako škvaří, ale nepokračuje to dál, čili ona jakoby nehoří, takže už mi tam to taky spadly nějaké ty jiskřičky, ale je to dobré, musím říct, tahle ta vlastnost je skvělá. Ale ta velikost toho svetru je příšerná. A další věc, kterou na sebe oblékám, je samozřejmě větrovka. Je to větrovka od Fialu, je to klasický anorak, protože já tyhle ty věci oblékací přes hlavu mám opravdu rád, protože ten zip tam považuji za naprosto zbytečný, který tam je, takže jako až dolů samozřejmě mi stačí opravdu tady ten zip a vůbec mi nevadí, jestli to oblékám přes hlavu, jako to některým lidem vadí. Prostě mám tohleto rád, ten materiál je skvělý, nešustivý, k ohni je taky docela skvělý, jak říkám, ale dírečky už tam mám taky, takže není to všeobjímající taky, nic není na všechno dobré, každé má své nějaké specifika, všechno je prostě určené na něco. Vidíte, že jsem si přidal další část a to je moje oblíbená větrovka. A tady nejbrutálnější drtič mrazu, který už jsem mnohokrát využil na různých zimních nocovačkách, na různých zimních vandrech. Prostě jedinečná, super, co vás skutečně ochrání, možná dokonce bych řekl i zachrání. Pokud vám to nenamokne, ale při minusových teplotách vám to rozhodně nenamokne. Je takováto obrovská peřovka, kterou si můžete oblézt ještě na tyhle další a další materiály, které už máte na sobě. Takže zase je dobré si to koupit ve skutečně brutální velikosti. Jedině takhle vás to ochrání, protože si můžete to oblékat na další vybavení. Takže tohle to je skutečný drtič mrazu. Nic lepšího podle mého názoru moc neexistuje než tyhle ty péřovky. Proč by to asi jinak používali horolezci třeba ve vysokých výškách nadmořských, kde jsou určitě nejhorší klimatické podmínky. Takže tady takováto bunda vás skutečně ochrání. Takže tuhle tu bundu sebou skutečně vozívám na zimní vandry, kdy předpokládám, že bude opravdu nízká, ale opravdu nízká teplota. A tahle ta bunda mě skutečně vždycky zachránila. Někdy se říká takové, když jsou smíchané nějaké třeba dva materiály a vznikná z toho nějaké takové kombinace, že to není ani kočka, ani pes, ale naopak to může třeba být kočka i pes. Čili chci tím říct, že jednu z posledních věcí, které tady chci ukázat, tak to jsou tady tyhle ty dvě trika. Jedno je skvělé s tím, že má kapuci. Že má ještě tady takovouhle kapuci, ale důležité, co chci říct, že jak tady tohleto tričko, tak tady tohleto, už jsou vývojově někde, neříkám, že zrovna jakoby dál, ale je tam taková, je to směsový materiál, takže už tam je část materiálu umělého a část právě té vlny, neboli merino vlny, by se měl správně říct. Takže už vám to dává i pocit toho tepla, i to částečně, dá se říct, možná těmi vlákny umělými pak lépe odsává ten pot z toho vašeho těla a nezůstává v tom merinu tolik té vlhkosti. Chci říct, že zrovna tady tohleto triko, to mám asi svoje nejnovější a skutečně musím říct, že už jsem ho vyzkoušel a opravdu funguje. Takže je to prostě na zvážení každého, jestli se pustit právě do takovýchto směsových kočko-psů anebo psů i koček. Ještě mi tady zůstalo pár součástek vybavení. Tady je možná, asi bych řekl, jedno z nejteplejších triček právě s takovým docela dobrým roláčkem, jako kdyby.
Je to Devoldu, je to skutečně takový, oni to takový nazývají jako až skoro jakoby expediční materiál. Ale jako je to spodní vrstva, ten člověk, když bude na nějaké expedici, tak si na to ještě obleče další a další vrstvy. Takže to není jako, že by přímo tady tohleto tričko jste mohli mít v minus 60 stupních někde v nějakém ruském Vostoku nebo tam, kde jsou takové ty šílené mrazy. To ne, takže podívejte se, skutečně je to takové tričko, které je spodní zase a má vás jakoby tepelně dobře ochránit a být na těle příjemné. A to tohleto tričko splňuje samozřejmě. Co mám já osobně ještě rád, tak jsou všelijaké takové ty kukly. Tím se samozřejmě přesouvám trošku tak jako už k čepicím a tak dále, ale vlněná kukla je výborná, používám ji i na spání ve spacáku potom na noc a je to dobrá, úplně výborná věc. Mám jednu jakoby syntetickou a tahle ta je vlněná, tu syntetickou jsem doma nenašel, abych vám to ukázal, ale prostě ta vlněná je skvělá. A další z takových věcí, které tady mám, tak je takový komplet vlněného oblečení. Je to, já to používám, jakoby dá se říct, výhradně na spaní tady tohle a to mám tím pádem, to je triko z takové té tenoučké vlny, ale můžu říct, že mi to většinou i na zimních vandrech mi to většinou stačí jakoby do toho teplého spacáku opravdu, já nevím, do minus 5 stupňů, pak už bych se třeba trošku přeoblékal, ale možná ještě trošičku níž teploty, takže skutečně tady tohleto, plus tady mám ze stejného materiálu, je to taková ta tenoučka vlna, tak tady mám ještě spodky, takže tohleto já používám jako spací prádlo. No a teď už, jo, ještě, ano, a ještě takový ten kočkopes, ale je to prostě jenom Polartec, tak tady je jedna taková zvláštní mikina. Je to takový, jak říkám, je to Polartec a je to takový trošku jiný Polartec. Je takový tak jinak tkaný, bez takového toho jakoby pliše. A já už jsem to tričko, myslím si, že už v minulosti někdy ukazoval. Já ho mám strašně rád právě i na ty zimní vandříky. A to je důležité v tom, že ono je velice podobné, nevím, jak je to možné, ale velice se podobá vlastnostem tomu vlněnému prádlu. Takže z toho materiálu se toho taky moc nešije, ale kdyby z toho něco bylo, tak bych si z toho asi nakoupil možná nejvíc věcí. Tady tohleto prádlo taky docela dobře odolává nějakému potu, čili nějakému zápachu nebo něčemu takovému. Dlouhodobě skutečně je to velice výhodný materiál. No a mám tady nějaké čepice, jak říkám, takže mám rád takové kukly třeba na uši, aby mi nefoukal do uši, ale jako nechodím v tom jakoby při přesunech, ale hlavně při nějakém zastavení anebo při nějakém větru, takže výborný materiál je tady značka Windstopper a dá se to třeba použít i takto v kombinaci s nějakou takovou kšiltovkou třeba. Krásně to tady zakryje ty uši. Jinak z toho Windstopperu tady mám různé rukavice. Rukavice, které se mi velice osvědčily. Je to takový neprofoukavý materiál, který vás skutečně ochrání dohromady proti větru. Bundy z toho, mám z toho bundu a ta bunda v tom Windstopperovém provedení trošičku hůř odvádí pot, ale na rukavicích, kde se tak strašně nějak nepotíte, tak je to docela skvělé. Tady na ukázku ještě jedny velice podobné rukavice, tady je značka Rab zrovna. A tady úplně takové jedny asi největší, nejbrutálnější takové rukavice, které mám a ty mi stačily opravdu i na těch zimních přechodech, třeba malé fatry, nebo tak, kde jsem někde třeba byl. Ale, jak říkám, je to docela skvělá věc a dobré je, že se na to třeba nelepí se na to sníh. Jo? To je tady taky jedna velice dobrá vlastnost. Ale k tomu můžu ještě říct, že mám ještě tady takovou malou zvláštnost. Pokud jsem třeba na večer kopal přístřešek ve sněhu a věděl jsem, že bych se mohl
promočit, nebo právě promočit si ty rukavice, tak tady mám ještě takové velké nepromokavé palčáky, které jsem si právě převlékal přes ty rukavice. Oni jsou opravdu, ale opravdu veliké, takže jako na další vrstvu na ty rukavice pak ochrání ty windstopperové rukavice před vlhkostí. Je to vynikající věc. Tady ještě na ukázku taková flisová kukla, kterou jsem používám i na chození někdy, když je hodně velký mráz, a taky ji používám třeba na spání někdy, když je velký mráz. Ještě ukázat právě ty navleky na ty rukavice, že to opravdu funguje dost dobře. A skvělé je, že se to tady dá právě přetáhnout ještě i přes ty rukávy. A tady je taková, tady si to krásně stáhnete, nikde vám potom ten sníh neleze. Ale to už je opravdu, jak říkám, třeba večer, když potřebujete postavit přístřešek a nějak si třeba tam se sněhem hrajete a potřebujete tam s tím sněhem něco udělat, takže tady tohle to použijete, takové rukavice. Výborná věc, krásně vás to jako hřeje, odizoluje od vlhka, které by mohlo třeba roztávat právě na těch plisových rukavicích. Protože vlastně ten Polartec, to je taková kombinace membrány a flisu, takže Polartec Windstopper. Ještě mám tady takovou úplně tenoulinkou vlněnou čepičku. Je výborná třeba v létě, když se mírně nějak ochladí. Právě, že i teď v těchto z těch podmínkách, já to docela rád, právě ukazuju, že to přetahuju takhle třeba i přes tu hlavu, takže to je krásně, to funguje, že se to dá takhle mírně zateplit i takováhle kšiltovka. Teď jsem si to nasadil srandovně, moc dobře mi to teď nefunguje, jo, takhle. Trošku jsem zrychlený, chci to ukázat, ale to je jedno, takže prostě taková tenoučka čepice, a pak je tady ještě jedna taková super brutální baranice. Brutálně tepla. A tím jsem skončil právě vyprávění o oblečení. Moc vám děkuju za sledování tohoto asi pravděpodobně dalšího videa. Mějte se moc pěkně. Věci, které jsem se teď nevěnoval, tak to jsou boty, navleky a tak dále, všechno, co k tomu patří, tomu bych se chtěl věnovat v nějakém z následujících videí. Mějte se pěkně. Ahoj.